Tak, já vás tady vítám na dalším z rozhovorů z cyklu Milujeme vodu. A já jsem Hana Maua a pozvala jsem si dneska Mirku Papajíkovou. Ahoj. Ahoj. A za mě je to velmi všestranná žena, která kromě toho, že taky miluje vodu, tak se zabývá hlavně pohybem, dělá hodně zajímavé věci a to už bych ti, Mirko, nechala slovo, abys něco o sobě řekla. Dobře, dobře. Já myslím, že ono je to vlastně velmi propojené s tou vodou, protože já vnímám, že se svým tělem můžeme pracovat a tvořit tak, abychom se přibližovali vlastně k té naší podstatě, která vnímám, že je veskrze přírodní, to znamená projevená a vlastně reprezentuje vlastně ty živly, že to je vlastně projevení těch živlů, který utváří cokoliv dalšího v přírodě, tak vlastně utváří i člověka. A tím pádem ta voda je taková integrální součást, takže jak se říká, že kromě toho, že miluju vodu, pracuji i s pohybem, tak já vnímám, že je to vlastně mnohem víc propojený, než se mohlo zdát. A v tom tanci, kterýmu se věnuju primárně, snažím vlastně nacházet cesty, jak se právě dostat k té svojí vnitřní přírodě, k té svojí vnitřní vodě například. A jakkoliv to může znít jakože rozevlátě, tak tím, že je to vlastně přes to tělo, že to je to fyzický, tak je to hodně ukotvený. A podporuju lidi, aby vlastně i ve svým vlastně těle našli právě třeba tu měkkost, tekutost, plynulost vody, která jakkoliv zase může to znít jakože ale reálně to například může znamenat, že takový člověk se bude méně zraňovat, míň ho budou bolet určitý věci v různých jogových nebo dalších pozicích, si nebude dělat modřiny a bude působit ladněji, bude mít lepší sex a bude se cítit víc v pohodě. Jo, to jsou jako věci, které, já když řeknu, budeme rozvíjet vodní kvalitu v těle, že jo, tak pro spoustu lidí to je žišmarja víla, prostě budeme tančit s věncema ve vlasech. Ale je to vlastně o tomhle, o tom nacházet tu kvalitu v těle, kde jsou ty systémy propojený a můžou kooperovat. Takže to je jenom takový úvod k tomu, jak vlastně pracuju s tělem a že to není odpojený vlastně od té přírody, to si myslím, že je hodně určující pro ten můj přístup k tělu a vůbec ke světu, že ty věci naopak jsou velmi propojený. A propojuju to na úplně takový nejzákladnější kognitivní úrovni, že vlastně všechno dávám do nějakých souvislostí, jak těla, tak vlastně toho našeho života a té přírody, ve které věřím, že pořád ještě jsme nějakou platnou součástí a nejsme úplně oddělený. A s tím souvisí teda další moje projekty, které ale zase tím, že je to všechno protkaný tím, co jsem teďka právě řekla, to znamená nějakým nacházením té podstaty naší a fyzický, přírodní, tak vlastně je to všechno takový jako provázený. Ono se zdá, že dělám strašně moc věcí, jak si řekla na začátku, ale ve výsledku to není tolik odlišných věcí, jako spíš různé podoby téhož. Takže já vlastně to přirozeno a rozvíjím a hledám třeba i skrze fotografii, rozvíjení nebo kultivování nějakého vnímání krásy, což si myslím, že i právě třeba s tou vodou moc hezky souvisí. A pak skrze péči, já nerada používám slovo masáže, protože nemasíruji takovým tím klasickým způsobem, ale pečuju. A to je právě zase zajímavě propojený s tou vodou, protože hodně využívám šiacu, fasciální a různé techniky, které uvolňují to tělo právě do takového plynutí. Že je to vlastně takový vacu bez vody, mi přijde, že fakt toho člověka dostávám do takové hodně velké jemnosti a věřím, že i tím právě pomáhám tomu člověku se vždycky dostat nějakým způsobem do toho zdroje, když to tak nazvu.
A pak dělám taneční představení. Jsem choreografka a teďka právě tvořím představení Žena je změna, což je představení zase propojený s přírodou. Takže je změna, že? Ano, ano, jo, že to je opravdu, jak, čím víc o tom mluvím, tím víc mám pocit, že je to vlastně jenom chození kolem toho stejného tématu a já jenom vnímám, že existuje více cest, jak vlastně a tenhle přístup sdílet a tak je různě využívám, zvlášť po zkušenosti z posledních 2 let, kdy naprostá většina těch činností, kterým jsem se věnovala v minulosti, byla vlastně ilegálních, takže jsem musela nacházet jiný různý způsoby. A tím pádem mám těch cestiček prochozených více, ale ten základ je o tom propojení těla a mysli a takový jako všímavosti, vnímání vlastně té propojenosti s přírodou. Nádhera. Možná jenom teda doplním, že to všechno vlastně realizuju v rámci projektu Rozvoj tancem. A jinak moje jméno mirkapapajková.cz, a když teda ty webovky, tak tam je vlastně všechno uvedený a na Facebooku primárně Rozvoj tancem. Perfekt. Takže to by na ten úvodeček stačilo. A já vlastně, mě napadlo tě poprosit o rozhovor, když jsem na Facebooku viděla, že jste dělali Tanec pro vodu, se to jmenovalo. Mě by hrozně zajímalo, co to bylo, bohužel jsem se o tom dověděla až později. A jestli bys o tom mohla něco říct, jak tě to vlastně vůbec napadlo a jaký to bylo? Dobře, tak den nebo Tanec pro vodu je takový happening, v zásadě jednodenní, ale většinou je na to samozřejmě několika týdenní až měsíční příprava. A je to bienální mezinárodní projekt, který se v Čechách realizuje od roku 2011. To znamená, už jsme měli 2011, to byl první happening, pak 13, 15, 17, 19 a loni. Že už jsme se setkali takhle 6krát. V Čechách to zaštiťuje, nebo tou hlavní koordinátorkou je Rena Milgrom, která studovala Laban Movement Analysis, Labanovou analýzu pohybu a s tím související nějaký programy a techniky práce s tělem a svědomým tělem v Americe. A ta organizace, která souvisí s tímhle směrem, řekněme, práce s tělem svědomým, tak založila nebo zaštiťuje organizaci Global Water Dances. A Global Water Dances realizuje nebo zaštiťuje tyhle ty happeningy, které se realizují na mnoha, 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 mnoha místech světa. A je to několik desítek až stovek různých míst, kde v ten jeden den, jeden čas se přelije taková vlna taneční, tím, že máme nějakou společnou choreografii, tak vlastně se vytvoří taková vlna, která zalije vlastně celou zeměkouli ten jeden den. A to si myslím, že je takový moc krásný a takový akt, taková hezká symbolika. A kromě nějaké společné choreografie, která je vždycky daná v rámci té organizace, a tak loni bylo poprvé i takový jako flash mob pro lidi, co spolupracují online. Jsme to nazvali, nebo oni to nazvali splash mob. A tak to jsem v rámci tady Čech trénovala s lidmi já. A to byla taková kratička, asi minutová sekvence, kterou jsme natáčeli na různých místech v Praze. Určitě si to dá najít i na mém třeba Instagramu a Mirka Papajka. A jinak určitě jako nějaký ty útržky se dají potom zhlédnout na globalwaterdances.org. A pak kromě toho, takže to jsou normálně jsou dvě části, ta společná choreografie a pak individuální. A loni byly ještě navíc ten splashmob. No a ta individuální choreografie pro tu danou zemi je vždycky dílem toho, co ta země zrovna řeší. A my jsme v rámci
Už těch 6 ročníků řešili různá témata, většinou je tvoří právě Renée Milgrom, ještě s dalšími ženami, dramaturginími nebo choreografkami. A já se teda účastním zpravidla vždycky jako tanečnice, případně jako nějaká koordinátorka nebo choreografická podpora pro tu společnou část. A my jsme třeba v rámci té individuální choreografie už řešili témata, jako byly povodně, a když jsme například, nebo jasně, to právě byly i povodně v Čechách. A nějaký ty roky, teďka už si přesně nepamatuju, kdy, co, jak bylo, protože je to pro mě vždycky takový hodně intenzivní proces té tvorby. A taky jsme řešili znečištění vody, a kupování, prodávání vody, vlastně to kupčení s vodou. A taky jsme měli téma vysychání, téma spolupráce. A loni bylo velmi zajímavé, že vlastně i díky lockdownu, který byl v tu dobu hodně tvrdý tady v Čechách, tak jsme se setkávali 6 ráno, 6.30 maximálně na východ slunce, abychom předešli tomu, že by nás potkalo nějaký z lidí. A mělo to ohromnou poetiku vlastně být u té vodní plochy, u toho vodního zdroje. My jsme měli různé místa po Praze. A být tam v té ranní a chvějivé atmosféře, mělo to velkou sílu. A bylo to pro nás hodně takové intenzivní, řekla bych. A z toho se vytvořil takový taneční dokument, hodně snový, řekla bych. Byť tam vznikaly vlastně různý takový variace a různý příběhy, který moc krásně zachytil Igor Hlavinka, takový náš oblíbený umělec, fotograf, který zachycuje právě projekty podobného typu, a on tě svým citlivým okem právě zachytil ty fotky, které jsi možná i viděla ty na tom Facebooku, kdy mi to Facebook právě připomněl po roce, že jsme měli v červnu v loni na ten krásný event. A jak na tom pracujete? Jakým způsobem dostanete tu choreografii s tématem a jak s tím dál pracujete? Jestli koordinujete nějakým způsobem s tou vodou, nebo jenom se to tančí potom pro vodu? Víš, jestli tam probíhá nějaký proces napojení na tu vodu, nebo se vlastně jenom napřed to dostanete jako do toho těla ten pohyb a pak ho aktuálně uchopíte v tu danou chvíli, v ten moment nějakým napojení, nebo řekni. Rozumím. A tak to bych ještě měla vlastně doplnit. Global Water Dances má záměr podpořit vůbec zájem veřejnosti o problematiku pitné vody. Mají za cíl záchranu pitné vody. My jsme už někdy od roku 2015-17 možná právě řešili i s různými filozofii, ekologii, environmentalisty, jak vlastně, co to znamená, jak s tím pracovat. A tuším, že to byl pan Stíle, který měl to téma, že nemůžeme zachraňovat něco, co je větší než my sami a co má větší sílu než my sami. Je to vstupování do toho, do té interakce zase s tím neomalený a takový nadřazený pozice toho ega. A tím souhlasím naprosto. Že my jsme ty páni tvorstva, my jsme se to pokazili, takže my to teďka všechno zlepšíme. Ale to zřejmě není cesta. Já s tím do značné míry souzním. Vyšlo nám z toho, že samozřejmě není to řešení teda nechat to všechno bejt a tvářit se, že se teda nic neděje, protože to samozřejmě není úplně, nebo ne samozřejmě, každý máme tu svoji cestu, jak to pojímáme, takže nechci nic samozřejmizovat. Ale za mě a to, co jsme se na tom shodli vlastně v rámci toho projektu nebo v rámci toho happeningu, tak je východisko nějaká komunikace s tím elementem. To znamená dostávání se
do nějakého vztahu, do nějaké interakce. Ono to hodně vede k pokoře, hodně to vede k citlivosti, nějakému naladění a vlastně vědomí toho, že jsme propojení na nějaký úrovni. A vzájemně závislí vlastně do značné míry. A tak se i vlastně odvíjí ty naše interakce. Každý ročník je to trošku jiný, řekla bych. Vždycky určitě nám vystává to téma vůbec jaký diskuze, jak s tou vodou, co tam, jak kdo máme za témata a tak dále. A třeba loni to bylo opravdu krásný v tom, že my jsme přišli na to místo k nějakému vodnímu toku, který jsme si nějak domluvili a tam jsme byli. Byli jsme přítomní s tím, co tam je, jak to tam je. A tvořili jsme, řekněme, pokud by se to dalo nějak jako technikalizovat, jakože nějak popisovat, analyzovat, tak to byla vlastně taková kontaktní improvizace s tím prostředím. Samozřejmě, že i jako mezi lidmi, ale primární byla ta interakce a to napojení na ten element vody. A potom se tam z toho postupně tvořily nějaký obrazy, ale byla tam primárně tam byla ta poetika vlastně toho setkávání s vodou a setkávání se s tím úsvitem. Dostali jsme nějaký třeba návodní otázky, nějaký takový jako úkoly, jak se zamýšlet nad tím, co se tam vlastně děje, jaký to pro nás je, co tam vnímáme. Spoustu z nás, prakticky skoro všichni, jsme loni vlastně tvořili nějaký básně nebo nějaký texty, který pro nás byly nějakou inspirací, nebo to, co jsme vnímali, že se vlastně děje v tom období za úsvitu. V tom křehkém čase vlastně, kdy se noc potkává se dnem a současně u toho ten element vody, ta proměnlivost, ta tekutost vlastně, to jak se to jako odráží, jak to vlastně ta voda, jak všechno odráží, ten proces tohoto potkání a jak se v té vodě zrcadlí ta proměna. Mm-hmm. To je nádherný, já jsem moc ráda, že jsi to takhle popsala, protože cítím, že to souvisí právě s tím, co jsi říkala předtím, že takový to technický zachraňování vody z té pozice vlastně zase jenom té mysli. Takový to, že ta voda je pojímaná neustále jako něco technického, nějaký chemický vzorec, fyzikální vlastnosti a vlastně jsme úplně zapomněli na to, že je to vlastně živoucí element, který nás vnímá stejně tak, jako my můžeme vnímat jí. A za mě, proto i jsem začala točit tyhle videa, za mě je hrozně důležitý, aby jsme se naučili zpátky tu vodu prostě vnímat. Protože ona začne s náma komunikovat a vlastně skrze ní se můžeme dozvědět, co třeba je potřeba udělat jako v tom fyzickém světě, ale ne právě z té mysli. No. To je hezký, že se to takhle děje, jako já s toho mám vždycky hroznou radost, když takhle ty střípečky se sbírají a už ty lidi to takhle vnímají a cítím, že je to hrozně jako podpůrný celému tomu procesu, aby vlastně jsme se na všech těch rovinách vrátili k těm prapůvodním vlastně věděním nebo cítěním do té přirozenosti, no, že já si jako vnímám to tak, že mi to všechno někde, jako někde to kolem nás lítá, jenom si proto začít šahat, no. Jo, je to, pro mě to je hodně spojený s tématem nějaký osobní zodpovědnosti. Já jsem teďka včera přijela z 10denního soustředění, kde jsme byli u jezírka. A já vlastně cítím, že ta pravidla nějakým způsobem nebo nějaký rámce, že jsou někdy potřeba.
A někdy vlastně mi přijde, že skoro ani ne, ale pro spoustu lidí je to pořád ještě, že je potřebují, že vlastně jinak tam ztrácí citlivost. A tak jsem v rámci pravidel a v prostoru měla i různé takové věci, které mě třeba připadají naprosto přirozený. Ale vím, že když je nezmíním a když je nepřipomenu, tak prostě jejich dodržování i pro takzvaně vědomí lidi vlastně velmi, velmi náročný. A například, jak tam bylo to jezírko, tak jsem vždycky, nebo potom už ne úplně každý den a každou příležitost, ale minimálně, já nevím, 20krát, 30krát za těch 10 dní jsem připomněla, ano, teďka máme čas, můžeme si skočit do jezírka, pokud na sobě máte nějakou chemii, opalovací krém, cokoliv, co by nepodpořilo to jezírko a jeho obyvatele, tak prosím si dejte sprchu. Bylo vidět, ale že tam byla nějaká skupina před námi, která to úplně nerespektovala, že tam prostě byly takový krásný sprny a tak. Takže je to prostě různý, no. Každý máme nějaké svoje návyky a svoje přístupy k vodě nebo k čemukoliv dalšímu vlastně v životě, ale nějaký ten respekt, citlivost, vnímavost vlastně to, že se nevypnu a nejdu si tam skočit prostě jen tak, já nevím, s opalovacím krémem nebo s čímkoliv prostě, co mi tam zalepí ty řasy a pochcípají tam z toho ty různý broučky a nevím, co všechno se tam žije, larvy a tak. Tak to je podle mě opravdu nějaký otevírání se, nastavování se na tu vlastní zodpovědnost za jednak svůj život a to, že ten můj život ovlivňuje nějaké ty životy ostatních. Vždycky říkám, že ano, to jezírko tady mám, je živý, je to biotop, je živý a já ráda bych, aby zůstalo živý i po našem odjezdu. Tam je právě takový zapeklitý, že to lidem vlastně jako nedochází. Jasně, jasně. To musí být jako jejich chyba, že ono to je prostě... No jasně, no, ale vlastně když se člověk začne s tou vodou nějakým způsobem propojovat a naciťovat si ji a vlastně bejt s ní, protože my s ní jsme pořád. Jako nejenom, že ji máme v sobě, ale pijeme ji, že jo, sprchujeme se, dejcháme ji a ta voda je vlastně kolem pořád a čím častěji si to člověk začne zvědomovat a začne ji vlastně jako vnímat v tom svém těle, protože ta vnitřní voda reaguje na jakoukoliv vnější vodu, protože to je stejně jenom jedna voda, tak vlastně ty informace nemusí přijít zvenčí, jakože někdo si přečte článek, nedělejte tohle, protože to dělá tohle, ale vlastně už mu to jako nepustí ho to. Že ta voda jakoby řekne pozor, tady to, cítíš to, to mi nedělá dobře. No. Já to mám tohle, o čem mluvíš, tak si myslím, že se mi daří nějakým způsobem rozvíjet právě skrze tu práci s tělem. Já to nevztahuji teda jenom na vodu, protože to nevztahuji jenom na vodu, že to má možnost prostě přesahovat do jakýchkoliv dalších oblastí. Hodně to mám spojený s takzvaným rozvíjením vnímání krásy. Což může znít velmi povrchně, to je v pohodě, protože krása může být povrchní, ale když skutečně vnímám krásu i v těch právě a takových těch prvoplánových těch nekrásných věcech, jo, že jsou takové ty věci, co jako, že jsou na odiv a pak jsou věci, které až tak úplně nejsou, jsou věci, které jsou úplně obyčejné. Jsou to pohyby třeba úplně obyčejný a když v nich dovedeme hledat tu krásu, nacházet krásu, anebo ji dokonce tvořit, tak se vytváříme vztah. Nám často chybí vztah vlastně s vnějším prostředím. Což možná může znít jako, že ale to je blbost přece, teď já mám spoustu vztahů a tak, ale tam je dobrý se zamyslet nad tou hloubkou. Často máme vztahy, které jsou, a teďka jako to nechci vůbec zase nějak globalizovat, ale mám zkušenost, že spoustu lidí má takový víc povrchní vztahy
ale nejsou to takový, není ta povrchnost taková úplně jako evidentní, není taková do očí bijící povrchnost, ale jako kdyby tam je jenom to pozlátko, který když jako zmizí a není to tak, jak si přeju, nebo není to tak krásný, jak si přeju, tak je to vlastně špatně a už se ty vztahy rozpadají. Zatímco, když skrze třeba právě i ten pohyb dovedeme tvořit i, nejen, že prostě jsem závislá na tom, co mi kdo dá, nebo co jak je, ale že já si prostě něco se mi nelíbí a já si to můžu přetvořit tak, aby se mi to líbilo. A tak to je něco, co mi potom mění tu kvalitu těch vztahů. A já věřím, že když si vytvoříme vztah s něčím ve vnějšku a když ten vztah dokážeme multiplikovat, jako když dokážeme rozhodňovat, tak jsme už najednou jiný druh bytostí. Ve smyslu, že já nejsem ta oddělená součástka, která dává jenom to líbí, nelíbí, líbí, nelíbí, ale jsem propojená s tím, co se děje okolo a uvědomuji si ty souvislosti a uvědomuji si to propojení. A ve chvíli, když jsem si vědoma toho propojení, tak nebudu zabíjet prostě zvířátka, nebudu ničit vodu, nebudu házet odpadky v lese, nebudu dělat tyhle ty věci, protože jsem s tím propojená, cítím to, cítím tu, ano. Na nějaký úrovni cítím tu bolest, nebo to utrpení, nebo tu špínu, nebo tu hrůzu a nedělám to, prostě to nedělám. A věřím tomu, že je to takhle jednoduchý, jenom vlastně vytvořit ten vztah. Když k něčemu nemám vztah, tak to s nás budu ničit. I z třeba z té nevědomosti, že to nemusí být vědomý ničení, a věřím tomu, že spoustu lidí jenom tam nemá prostě kapacitu dát tu svoji pozornost, že jsme zahlcení. No, to je taky důležitý si uvědomit, že vlastně naše společnost nejvíc ze všeho snad trpí zahlceností. Právě těma pozlátkama, těma barvičkama, tou zábavou a všema těma věcma. A pak je těžký vlastně pracovat na těchto těch jednoduchých věcech, na těchto těch jednoduchých vlastně vztazích a jít nějak do hloubky. No, ono vlastně, jak jsi říkala, to i souvisí s tím, že ta práce s tělem za mě je moc důležitá, protože člověk zaprvé to tělo má nejblíž a to tělo má úžasnou schopnost vlastně všechno nám signalizovat. Čím více člověk vlastně nacejtí na to tělo, tím víc může číst si sám o sobě. A když vlastně to pozná na tom svém těle a nebude to dělat sobě, tak stejně tak to nebude. Přesně si nedám na sebe nějaký chemický krém, tak ho automaticky už nepřenáším dál třeba do té vody. Jo. Takže ta práce s tělem za mě je úžasná, protože to je to, co tady vlastně máme takhle k dispozici. Můžeme si na to šáhnout a je to takový pro nás čitelný. Akorát se zase zpátky propojit. No to je pořád, je to o tom propojování, jak mezi lidma, tak prostě sám se sebou, se svým tělem, s tou vodou. No a to vnímání je v tom podstatný, no, protože když člověk je tam a není prostě tady zrovna, tak nevnímá, no. No. Souhlasím. A vlastně ty to učíš to vnímání toho těla, no, protože když člověk to tělo nevnímá, tak ani ten pohyb se nemůže vytvořit a no. Hezký. Úplně souhlasím prostě. Je to opravdu vlastně velmi, velmi jednoduchý, protože samozřejmě dají se vytvořit techniky, dají se vytvořit způsoby pohybu, které budou odpojený, ale já... Ale je to z toho vidět, jako to je, jako když někdo zpívá ze srdce, je to rozbrečí. A když někdo rozpívá úžasnou technikou a má tam vejšky hloubky, ale je to prostě jenom, že si to odspívá, tak odejdeš a nic. A to je s tancem to stejný, že? Určitě. To je vlastně úplně se vším. No. Mám pocit, že čím víc se tomu věnuju, tím víc mi připadá, že je to opravdu propojený a potkává se to ne v technice, ale v principech. Jo. Vlastně
s jakýmkoliv, ať už je to bojový umění, taneční umění, hudební, výtvarný umění. Ty principy, se kterými pracuju já a kterými nějakým způsobem tvořím, tak se opakují vlastně na všech možných různých dalších rovinách. I třeba s plaváním. Protože ten pohyb ve vodě, to je úplně... Nevím, jak to máš s plaváním. Různě, různě. Je to tak, že vnímám, že se mi to různě mění s obdobím a že mě hodně vlastně nejvíc mě baví asi splývání. Skákání, tak že jsem se naučila ve svých 33, jsem se naučila šipky. Mě by zajímalo, protože ty máš úplně nádherný fotky s vodou a i takový videjka, jak třeba padáš do vody a pak vlastně vstáváš a teď za tebou vlajou ty šaty a je to fakt jako nádherný, jak vůbec tě to napadlo, nebo jak to bylo, mě to úplně dělá dobře se na to koukat a jestli jsi to tak užila při tom, když jste to natáčeli, jako to z toho tak nádherně září. Je to asi různý. Já jsem asi v první řadě umělec, takže tam je posunutý to vnímání a realizování, že umění zdaleka není tak krásný, poetický a romantický, jak si spoustu lidí představuje. Nicméně má tak působit minimálně v tom vizuálním materiálu. Takže vizuální materiál vždycky působí poeticky, rozkošně, nádherně a vytváří různý romantický představy o tom, jak je to snadný, příjemný, ve flow a úžasný. A do značné míry to tak může být i v realitě, ale při té tvorbě samotný je to častokrát o takovým skočíš tam, strašně se rozsekáš, pak tam skočíš znova, protože to nestihli buď natočit, nebo nafotit, nebo tam do toho něco přišlo, nebo tam, já nevím, moucha v objektivu, nebo tam zaběhl pes, nebo tak. Takže tam skočíš po třetí, po čtvrtý, po pátý, po šestý, už jsi úplně vyřízená, ale pořád se ještě zkoušíš tvářit a pak se z toho něco sestříhá. Takže je to že hodně... Trošku jsme ty iluze jako teď rozvála na všechny strany. No, jo, ale taky já jako ráda pracuji s těma iluzema, deziluzema, že mně přijde, že to je taky taková moje cesta vlastně nějak přibližovat jednak ty věci takový, jaký jsou vlastně bez těch různých příkras, ale současně vlastně přinášet i nějakou krásu z toho svýho nějakého pole tance, řekněme, nebo vizuálního umění. Protože určitě těch ošklivých věcí nebo takových jako dramatických je příliš, tak za tu svoji stranu, za svoji část vlastně se to snažím nějakým způsobem vybalancovávat a minimálně v tom vizuálu přinášet nějaký soulad, harmonii a právě takový jakože uvolnění, který nás shodou okolností teda zase vede k nějakému tomu naladění na tu svoji vnitřní vodu, takový to ukonejšení. Jo, a to vlastně, jak jsi říkala o té kráse, ta krása, jako ta její podstata je něco, co nám vlastně dělá dobře, že jo? Že to je... Člověk na chvilku se do toho, jakoby ona ho vtáhne a on může na chvilku vypnout. A v té chvilce, i když je to prostě takhle, tak to projde tím tělem, to tělo prostě se zatetelí a dodá to člověku takovou čistou energii. Takže to za to stojí, potom to takhle jako předat a spoustě lidem udělat dobře, no. Já mám moc hezký zpětný vazby, že lidi vlastně, co mě sledují, tak mi sem tam buď napíšou třeba osobní zprávu, nebo když se vidíme osobně na nějaký akci, tak za mnou často chodí a říkají, že vlastně se díky těm příspěvkům různým cítí tak jako volněji, příjemněji, klidněji a že to inspiruje a tak. A i kdyby to byl jeden člověk jednou za čas, tak za to stojí. A vnímám, že mi dělá dobře druh tvorby, který působí tímhle směrem.
kde nikoho nemusím ponižovat, nikoho nemusím nějak zneklidňovat a dramatizovat něco, a přikrášlovat něco nebo a prostě cokoliv. Vlastně tvořit jinak, než jak by to bylo nebo jak bych to cítila. A že to vlastně přináší pořád takovouhle hodnotu nebo nějaký smysl. To je hezký. A ještě teda se tě zeptám na... Já teda nerada říkám otužování, jo. Že všeobecně se říká jako otužování. Tak jak to máš, dejme tomu, s vodou, která není úplně teplá? Já mám takový zvláštní vztah k chladné vodě, ale stejně jako mám zvláštní vztah k teplé vodě. A je to pro mě voda. Primárně je to voda. A do vody chodím ráda. A to je vlastně, to jsou takový dva statement, jako výroky, jsou dva takový výroky, které se tak jako potkávají. Takže když je někde voda po cestě, tak já do ní většinou vlezu, pokud je čistá, aspoň já. A postupem doby se ukázalo, že vlastně to nemusí být závislé na ročním období. To je u mě celý. Já tomu nepotřebuji říkat otužování, nepotřebuji tomu říkat vlastně jakkoliv. Já jenom mám ráda vodu a chodím do ní, když je to můj. Když to zrovna není nějaký, já nevím, zákaz přírodní rezervace, něco, nějaký zácný kytičky okolo, tak tam samozřejmě nalezu. Ale pokud je to možný a je čistá, tak tam do ní jdu prakticky vždycky. A někdy ho tu toho sněží a někdy... je hrozný vedro a je tam pořád stejně velký teplotní rozdíl vlastně. A tak tam prostě jdu. Ale to neznamená, že u toho nepištím občas, nevětším, že nedejchám jak blázen, ne jako Wim Hof, ale jako blázen, jo, že opravdu jsou tam různý projevy a já cítím, že ty projevy jsou různý podle... jednak podle fáze cyklu a jednak podle mýho nějakého naladění, že někdy jsem taková jako, že tak jako v sobě a nechce se mi do té vody studení a někdy naopak vlastně je to úplně v pohodě. Takže je to různý. A nemám to tak, že bych se potřebovala nějak jako předvádět, předhánět s někým, vydržet. Mám pocit, že už jako ve svém věku nepotřebuju nic vydržet, že si jako chci ty věci užívat a jo. Tak si to prostě užiju, když tam jdu, protože mě to dělá opravdu dobře, spojení s tím vodním elementem, cítím, že mému tělu dělá dobře vždycky a těm zima, teplo, cokoliv. A jenom třeba cítím, že v té menstruační fázi tam mám takový krátký období, kdy mám menší chuť vyloženě zastavovat chladu. Myslím, že to trošičku i souvisí s ledvinama, takže tam to respektuji. Jsem hodně v souladu s tím tělem, to tělo mi říká, nebo se nějak jako chápu ho, jak se projevuje a já tím pádem je to takový dobrý kompas na to, kdy tam jít a jak dlouho tam jít a tak. To je moc hezký, jako. To se mi líbí, protože já to vnímám podobně a právě takový to soupeření sám se sebou, nebo si něco dokazování, nebo vlastně jako brát to jako nějakou disciplínu. Je to hrozně zvláštní, protože když člověk vlastně se tomu jakože jenom otevře a má tam tu touhu, tak ona ho tam vlastně dovede a zároveň to může navnímávat bez toho, aby si tam udělal právě ten blok, že teď jdu dělat něco divného. A ta hlava už se takhle jako rozrotuje, to tělo na to zareaguje a vlastně člověk se zbytečně překračuje. A když prostě jenom se jde koupat, jak jsi to řekla ty, jako no tak je nějaký roční období, ale já se jdu koupat. Tak pak jenom může vnímat, jak to tělo zrovna v tu chvíli reaguje, jaká ta voda vlastně je a užije si to. No, jako podle mě jde o to si to užít. Ne to přežít, ale užít si to. A jo, ale třeba někdy, no.
Současně je to ale celkem pochopitelně nástroj, jak se vypořádávat s těmi traumaty ve společnosti, které jsou teďka hodně silný. Takže ve chvíli, kdy mám pocit, že jde o přežití a já ve svém životě nemám vlastně nebo nevidím nástroje, jak s ním pracovat, jak někoho zachránit, tak aspoň zachráním sebe sama nějakým druhem dechání nebo nějakou, prostě nějakou technikou a teďka jako přežiju právě tu ledovou vodu a dám to všude na ty sociální sítě a dostávám ty lajky a mám takovou tu veřejnou pochvalu za to, že jsem teda fakt jako vlastně super hrdina. Ale mně to nepřijde vlastně ani tak jako, neříkám to teďka s nějakou ironií nebo sarkazmem, jo, že mám vlastně velký soucítění s tím a nemyslím teďka jako soucit, jakože ve smyslu, že bych ty lidi nějak litovala nebo tak, ale vlastně chápu hloubku toho, protože je dobrý si přiznat, že ta naše společnost je, kromě toho, jak jsem říkala, jako hodně přehlcená, tak je hodně traumatizovaná. A vůbec není jednoduchý se dostat do toho vnímání. A pro spoustu lidí je to vlastně až nebezpečný, protože by je to mohlo úplně jako rozpadnout. Takže potřebují hledat právě to otužování, aby byly tuší ještě než jsou, protože kdyby byly jenom trošku křehčí, jenom trošku měkčí, tak by to pro ně mohlo být jako zničující. A v tu chvíli je pro mě vlastně naprosto pochopitelný, naprosto relevantní, když to někdo pojímá jinak. A neznamená to, že by ten člověk byl vlastně horší nebo... To určitě, to vůbec v žádném případě to neodsuzuju, to rozhodně. Jenom jsem to myslela ve smyslu, že je to daleko snazší. Určitě. Než s tou vodou bojovat a ze sebou se tomu poddat, tak jsem to myslela. Jo, jo, a já to právě taky, to úplně, jakože chápu vlastně, jsou takový minimálně dva přístupy, určitě jich existuje celá řada. A může se zdát, že jsou vlastně proti sobě, ale v zásadě myslím, že nám jde všem o to samý, jenom každý máme trošku jiný, řekněme, dispozice nebo možnosti, jak s tím pracovat. A pro někoho je to právě to uvolnění o tom, o čem vlastně mluvíme celou dobu. Nějaký to vnímání a propojování se s tou vodou uvnitř nebo s tou svojí přirozeností. Tak vlastně díky tomu tématu se dostáváme k tomu, že ono to zní takhle jednoduše. Jakože, a proč všichni nejsou propojení? No, protože je to pro někoho prostě příliš náročný. Jednak já nemusí vědět, že to je vůbec možnost. To je dobrý si uvědomit, že to je vlastně taky celkem téma pro širokou škálu té společnosti. Spoustu lidí neví, že existuje možnost jako nějakého vnímání nebo všímání si jako reality nebo nějakého prožívání, že vlastně nic takového se neděje. To je docela dobrý vystoupit si občas jako z bubliny, tady mám pocit, že v Praze nebo v různých takhle jako těch kruzích, řekněme spirituálnějších nebo vědomějších lidí, může být jako nepochopitelný, jak někdo může dělat tohle nebo tamto, ale já mám vlastně velký štěstí, že mám hodně, hodně široký sociální bubliny, ve kterých se pohybuju a sociální bublina vlastně, ze který pocházím, jako z vesnice vlastně, takový komunistický, tak tam je jiný přístup, existují jiné hodnoty a já díky vlastně různým sdílení různých lidí a si dokážu, a i vlastně s nějakou komunikací s těma lidma, tak dokážu nějakým způsobem spojit, jak to asi může fungovat. No a neodsuzovat to, no, protože to jsou lidi, který mám ráda a jenom prostě mají jinak seřazený ty hodnoty a jiný možnosti, jiný informace vlastně, se kterýma pracuju a při tvoření svého života. A mezi těma informacemi třeba není ta možnost, vlastně v informačním poli není tahleta cestička, jako kdyby prošlapaná, není nikým ukázaná, je to takový jako zarostlý, nebo je tam nápis EZO, nebo je to prostě nějaký hrozně divný a těžký dostat. No, já mám zkušenost, že vlastně stejně to funguje v tom přímém kontaktu, že když ty lidi, my jsme teďka byli v květnu, u pramenů v Chorvatsku a ta voda má jako 4 stupně
A ze začátku všichni tak jenom tam dali ten prst a říkali, no to vůbec, jako, to bych umřela. A když je viděli, že se tam dá chodit, že jsme tam prostě chodili a plavali, tak postupně si tam dali ty nohy a koncem týdne už plavali všichni, protože věděli, že nezemřeli jsme, žijem, radujem se. Takže vlastně tím předáním, ale i třeba tak, jak o tom mluvíme, nebo ta, vlastně úplně přirozeně sdílet to, co člověk žije, určitě. Tak vlastně se úplně přirozeně dostane ten náhled, právě bez toho odsuzování, ale jenom to vlastně sdílet. Jo. Ano, to, co říkáš, tak myslím, že hodně je spíš o nápodobě. Že ono to, že si o tom povídáme, tak zarezonuje s těma lidma, který už tomu jsou aspoň trošku otevřený. Proto lidi, kteří vlastně tam tu cestu nevidí, tak je právě vhodnější asi ta nápodoba, kterou si popsala, že vidí a mají tu zkušenost, že ten člověk, teda, který ho vidí a se kterým se potkávají, tak nezemřel, ale vlastně pořád nějak funguje. A oni mají tu příležitost po nějaký časový úsek vlastně se vystavit v podobné situaci v nějaký míře. A to si myslím, že je samozřejmě úplně nejlepší cesta, ale není asi úplně aplikovatelná na celou společnost. Jasně, jasně. Ale tak ty cestičky si to hledá, protože třeba i to video samozřejmě uvidí jenom někdo a všechno. Všichni to teďka budou sdílet samozřejmě. Aby se to dostalo mezi co nejvíc lidí. Ne, ale tak ono přesně, když tam bude někdo jenom trošičku otevřený, tak s ním třeba nějaká ta informace bude nějak pracovat a při nejvyšší příležitosti potkání se s nějakou vodou, třeba i s nějakou partou, kde bude třeba někdo podobně jako ty nebo já, tak bude mít zase nějakou větší odvahu se vydat tímhle směrem, o kterém mluvíme. Jo, to bych byla moc ráda. To vyžaduje, že jo, odvahu. To je jako zpočátku to není prostě jen tak. Ono, cokoliv, co vlastně mimo tu komfortní zónu, ať už se to týká třeba zrovna toho prožívání. Prožívání spoustu lidí už jako v kolonce, jako danger a EZO a nevím, červený vykřičníky okolo a tak, jakože prožívání může být pro někoho úplně jako hraniční, jako termín. Tak a vyžaduje to vlastně odvahu prožít vlastně nějakou věc. Jo, když si to vezmu, lidi, se kterými se potkávám, to tak třeba většinou nemají, ale občas ještě narazím na někoho, kdo má problém s tím, že třeba mu přijde nějaká nepříjemná emoce. Typicky prostě, když dělám nějaký techničtější věci nebo náročnější věci taneční, tak se ten člověk potkává s třeba velkou mírou frustrace, že mu to nejde. I třeba velmi jednoduchý pohybový principy, který jsou ale tak komplexní, že vlastně on neví, jak na to, nebo ona, a najednou se ho neumí vypořádat s tím. Tak já jim často říkám, OK, no tak prostě buď s tím pocitem a buď to zkoušej dál, nebo prostě si sedni, koukej na to, prostě a jenom je tak jako nechám vlastně s tím, že já to za ně vlastně nemůžu vyřešit, ale současně jako neposílám domů, nebo neříkám jim, tak to nedělej. Jenom jim tam dám ten prostor, aby prostě byli s tím, co je. A pro spoustu lidí je to náročný, ale tím, že tam jsem a jsem v tom pevná a oni vědí, že se o to můžou opřít, o nějakou tu pevnost, o to prostředí, který vytvářím, tak vlastně tím v zásadě vždycky projdeme a ten člověk si to teda prožije a může se dostat dál za tuhle tu zkušenost, aby se mu to už neopakovalo v dalších podobných situacích. Vlastně se jako rozšíří ta hranice komfortu. Jasně. Ale je to o odvaze, no. Je to, ten člověk musí mít prostě odvahu na to do toho jít. No, a možná i po krůčkách tu zkušenost vlastně, že ta odvaha se vyplatí vždycky, že pak už má motivaci, že jo, teď teda chvíli au, ale vynořím se na tu hladinu a je to lepší. No. Já na svých lekcích říkám, že frustrace je kámoš. Mm. Frustrace nám ukazuje to, že nejsem teďka v komfortu, jsem teda mimo komfortní zónu a tím pádem je dobrý to neodstříhnout, my se často odstřiháváme, protože neprožíváme. Protože já cítím frustraci, panebo že to je špatně, takže se jdu napít nebo něco doudělat, abych se jako kdyby odpojila od toho.
Ale já se snažím lidi vést k tomu, že je dobře, frustrace je super, takže ji přivítejme, pojďme si s ní tady sednout a pojďme se podívat na to, co nám ukazuje. Ukazuje mi, že teda jsem teďka mimo komfortní zónu, takže tady musím být obezřetná. Když to přestřelím, nebudu to vnímat, tak se dostanu někam, kde je to pro mě nebezpečný. Z hlediska fyzického, psychického nebo obojího. A ve chvíli, kdy jí jsem schopná vnímat tu frustraci, nebo strach, nebo cokoliv, co tam je, a všímat si toho, že aha, tak dobře, takže teďka mi něco nejde a je to pro mě náročný, protože mi to vyplavuje tyhle různé zkušenosti a různé programy a přesvědčení a tak dále o sobě, o jiných. A já si vlastně můžu všimnout toho, že teď jsem v procesu nebo v prostoru, teď jsem v prostoru mimo komfortní zónu, v prostoru, kde ještě neumírám, takže to je prostor nějakého učení, nějaký integrace, potenciál pro integraci nových zkušeností. A když si dáme ten prostor na to, když se v tom tak jako uvolníme, jakože OK, teď to teda není úplně perfektní, myslela jsem si, že tenhle ten krok, tenhle ten pohyb zvládám úplně v pohodě, ale evidentně vůbec ne. A už je to, já nevím, pátý, který nezvládám, takže jsem úplně neschopná, bla. A jsem s tím, se vlastně do toho můžu uvolnit, nechat to tak jako prožvejkat tím tělem, zjistit, že se mi nic hroznýho neděje, zkusím si to znova, zkusím se třeba zeptat Mirky, co tím myslela, nebo jak to teda udělat, nebo kde najít jako tu základní esenci, kde jako, jak jít aspoň směrem k tomu provedení a ne, nechodit někam bokem, jako jak najít tu cestu zase zpátky v tomhle tom zmateném stavu. A pak vlastně už se to děje, už se děje to učení a pak se vlastně ta komfortní zóna rozšiřuje. Jo, přesně tak. Ještě jak jsi říkala třeba utéct se napít, tak aby se vrátila k té vodě, když jsme u vody, že mě vlastně připadá, že i ta voda i při těch tvých třeba kurzech může pomáhat naopak. Jo, určitě, ale... Můžu zastavit a zase, jak jsme říkali, vnímat to a použít tu vodu, nebo použít, nemám ráda ten výraz, ale teď mi nenapadá jiný. Tohle je normálně regulární orální uspokojení, jo, že to je prostě, máš tam aktivaci tady těch různých senzorických center, které ti dávají prostě pocit od miminka, že tady je to dobrý. Že já takhle třeba taková hláška, která nám jde na projektu Žena je změna. Ty nemáš žízeň, ty jsi jenom frustrovaná. Když se mi holky chodí napít právě, když trénujeme nějakou choreografii a je to hodně náročný, protože se mnou ty tréninky nejsou úplně jakože jednoduchý. Je tam hodně, hodně různých prvků, hodně různých, jako vlastně, jednak je tam forma, jednak je tam obsah a já apeluju na to, aby oboje bylo na určitý úrovni. A ty lidi se mi chodí často napít a říkám, hele, není vůbec žádný opodstatnělý jako důvod pro pití každých 20 minut. Prostě 20 minut nebo hodinu, prostě určitě bez napití zvládnete. Já většinou, když tvořím, tak jsem schopná jako nepít i mnohem delší dobu, protože jsem opravdu v tom flow a jenom vlastně řeším, co je potřeba. Což neříkám, že je jako úplně nejideálnější nebo ideální řešení pitného režimu, to rozhodně ne. A nicméně pít každých 20 minut a ve chvíli, kdy je potřeba se koncentrovat a něco jako tvořit společně, taky není pro mě úplně. A OK, takže jsem právě jednou takhle řekla, že to není prostě o tom, že bys měla žízeň, ale protože jsi frustrovaná, tak si to jenom zpracuj a pojď tady prostě na značky zase. Takže to nám jde jako takový interní vtip u nás, ale jakože není to tak, že bych lidi nenechala napít, samozřejmě to nechávám. Jenom, a to jsem ráda. No, ne, jenom je dobrý si uvědomit, kdy opravdu mám žízeň a kdy jenom se vlastně tím pitím schovávám za to, že mi je v něčem nepříjemný. Mm-hmm. Že to taky může fungovat. A samozřejmě to souvisí s tím, že nám voda dělá dobře, pití nám dělá dobře, to se určitě není potřeba o tom nějak diskutovat. Ale ve chvíli, kdy je nějaká koncentrovaná práce a
a vlastně je tam nějaký nápor na to, že to může být jako náročný, tak když se pije, tak je dobrý si uvědomit, že to může být i s tímhle. Dobrý téma, to je dobrý téma, nad tím si asi podumám, takový jako něco mi to tam naťuklo. Kdy člověk pije, jak pije, kdy má žízeň, o tom by se asi dalo mluvit docela dlouho. Určitě. A jako já to nevím. To je jako úplně v pohodě. Vlastně častokrát ta voda, ano, někdy je dobrý se napít, že nám to umožňuje nějaký nadhled. Jo? Že ta voda nám udělá takovou jako pauzu, že já třeba řeším nějaký problém, něco, napiju se a mám tam ten čas pro sebe s tou vodou a i když by to byla jenom pár vteřinová zkušenost, tak mi umožní vlastně vytvořit si nějaký vlastně časový odstup od toho řešení. A tím pádem má pití vody vlastně obrovský efekt v tomhletom. Takže i pro ty moje tanečnice samozřejmě je to super v tom, že oni nejde jim tam třeba nějaký prvek v té choreografii, když se napijou, tak si dávají prostor pro to, aby se tam do toho líp dostali. Jo? Takže to je úplně v pohodě, když to normálně můžou. No, když mi to dělají moc často, tak prostě občas ze mě vyjede nějaká taková hláška, která ale taky vím, že to je relevantní, že tam je nějaká spojitost. A je to prostě jenom o tom nějak hledat tu balanci ve všem. No, jako ve všem. No. Tak jo, tak chtěla bys ještě něco na závěr? Cokoliv? Cokoliv? O vodě s vodou? Když jsme se teďka bavili o tom tématu té vody, tak si chci zase pro sebe víc ještě zvědomit to téma, že když piju, takže se trošku sklidním. Že je dobrý nepít vlastně tak jako to chrstnout do sebe a dělat to nevědomě, ale opravdu s rozmyslem nebo s tím vědomím si dávat třeba tu pauzu nebo si dávat ten nadhled. Jako vědět vlastně, proč piju a když piju třeba, protože mám žízeň nebo tak, tak si tam do toho dát třeba nějaký záměr, že teďka vyživuju svoje tělo, teďka opečovávám svoje tělo, teďka vnímám svoje tělo. Si do toho, to nemusím jako říkat někomu nahlas a nemusím se u toho modlit a nevím, dělat nějaký posvátný pohyby. Vlastně přijde mi, že je to zcela obyčejná věc. A že, obyčejná, neobyčejná. Ano, a mít vlastně pozornost a v té obyčejnosti, protože ty sociální sítě nám často předkládají takový ty wow světy a že takový ty pocity vytváří, že nejsme dost, když neděláme tohle, tamto, tak. Ale mě to vlastně o to víc vede k té obyčejnosti. Přesně tak. A když to jde... A v tom, v té obyčejnosti vlastně oceňovat oceňovat ctít ty obyčejné věci. Které jsou vlastně neobyčejný, jo? Že mám co pít, mám co jít, a že mám kde bydlet, tak tohle vlastně být s tím ve vděčnosti a v nějaký té úctě. A ono to vede potom i k té jednoduchosti. Věci jsou nakonec jednoduchý. Tak jo, tak... Přeju si to tak pro nás, pro všechny, aby jsme tímhle směrem postupně šli všichni. A děkuji za rozhovor. Děkuji vodě, že tady s náma byla. A těším se, že se někdy potkáme.